která se nebude jezdit, takový tady více moc těšit na 4, abych viděl možná zítřejší den. Teď jsou tady ty největší sériový vozidla, kdy se říkáme, že jsou ty velký, krásný, nádherný, zvykolový tatravky. Tak už to možná bude chtít trošičku povzbuzení, pojďte zkusit nějaký rábus, trošku se projevit, přátelé, pojďme dělat atmosféru! Český traktor. horizontu a takový množství změn dopředu, dozadu a tak dále. Asi vás nemá smysl dělat těžovat. Ještě úplně výjimečně, nebo spíš žádný, trošičku nás pozvolí vítr, ale to už je nám po tom včerejším soutěžním bylo úplně jedno, protože prach máme úplně všude. Takže Traktia soutěž posledních víkendu v roce 2005 lépe.
většinou snažíme o nějakých 5-6 souběžných víkendů. No a na každý víkend, ať se to nedá nějak ovlivnit předem,